Náš nepřítel, jak jistě všichni budou vědět, je Satan. A naše studie proto nemůže začít nikde jinde. Tato temná postava známá jako otec lži, povstání, neposlušnosti a chaosu je zdrojem všeho zla, ale tak to nebylo vždy pravdou. V Izajáši 14 jsme informováni, že Satan byl kdysi zářivý archanděl jménem Lucifer. V latině slovo Lucifer znamená ten, kdo přináší světlo a v hebrejštině to znamená ranní hvězda nebo česky jitřenka. Ve 2. Korinským 11. kapitole je psáno, že i dnes se Satan vydává za anděla světla a to je důležitá informace. Dnes máme tendenci si myslet, že kdyby jsme viděli Satana, tak by vypadal nějak hrozivě a bylo by ho snadno rozpoznat. Když uslyšíte jméno Satan, tak se vám pravděpodobně vybaví démonická postava s červenou kůží, rohy a ocasem. Pravda ale je, že kdyby jsme viděli Satana, měl by přinejmenším nějaký neutrální vzhled a spíše by bylo pravděpodobné, že by se dokonce jevil podivně atraktivní pro lidské oko. Když vezmeme v potaz, že v posledních dnech, kdy se objeví Antikrist na světové scéně, nám Bible naznačuje, že bude mít hezký vzhled, který bude součástí jeho klamu a kouzla, které přitahuje lidi. Ezechiel 28. kapitola 12. verš až 13. je popsán vzhled jeho fyzické krásy, které Lucifer vlastnil. Byl si věrným obrazem pravzoru, plný moudrosti a dokonale krásný. Byl si v Edenu, v zahradě boží, ozdoben všemi drahokamy, rubínem, topasem, jaspisem, chrysolitem, karneolem, onyxem, safírem, malachitem a smaragdem. Tvé bubínky a flétny byly zhotoveny ze zlata, byly připraveny v den, když jsi byl stvořen. Hebrejský význam bubínků a fléten není jist, ale obecně přijímaný názor biblickými učenci je, že Lucifer byl pravděpodobně zodpovědný za orchestru nebeského uctívání. Co víc, napovídá nám to, že je hudebním géniem a později zjistíme, že i nadále až dodnes používá svou dovednost v této oblasti jako prostředek k podmanění lidí. Byla to právě Satanova krása, která způsobila to, že propadl hrdosti. A je řečeno, že v určitém okamžiku se stal tak zaujatý svou vlastní slávou, že se snažil o rovnocenost s Bohem a ve spouře se otočil proti jeho tvůrci, říká je ve svém srdci, vystoupím na nebesa, vyvýším svůj trůn nad boží hvězdy, zasednu nahoře setkávání na nejzaším severu, vystoupím na posvátná návrší oblaků, s nejvyšším se budu měřit. Je někdy jednoduché se odevzdat myšlence, že Satan je rovnocenná opozice Bohu. Určitě by se nám rád takhle ale představil. A rovnocenost s Bohem je jeho ambice. Ale ve skutečnosti, jako stvořená bytost, je na maximální úrovni archandělů. Bible naznačuje, že když se Lucifer zbouřil a padl z nebe, tak podkopal loajalitu jedné třetiny božích andělů a ti padli s ním. Tyto padlé anděly nazýváme démony a tvoří Satanovo armádu duchovní po celém světě. Jak ale dokázal přesvědčit tolik andělů, aby ho následovali? Ezechiel 28 nám má o tom co povědět. Byl jsi zářivý cherub, ochránce, k tomu jsem tě určil. Pobýval jsi na svaté hoře boží. Procházel ses uprostřed ohnivých kamenů. Na svých cestách jsi byl bezúhodný ode dne svého stvoření. Dokud se v tobě nenašla podlost, pro množství tvých obchodů se tvé nitro naplnilo násilím a ty jsi zhřešil. Vyskolím tě, srazím z hory boží, cherube ochránce. Vyhladím tě z prostředka ohnivých kamenů. Ty anděli získal hojností jeho obchodování. To je často špatně přeložené jako něco společného s obchodní činností, nákup a prodej. Toto slovo obchodovat v hebrejštině vlastně znamená něco jako roznašeč zpráv, který chodí sem a tam, anebo tajný agitátor. Dneska to nazýváme jako kampaň nebo lobování. Lucifer ocizil lojalitu andělů tím, že chodil mezi nima a našeptával jim do uší símě nezdvořilosti a vylíčil Boha jako tyrana. Pak nabídl andělům vyšší místo ve svém království, pokud souhlasili, že se k němu připojí v povstání. Stejné slovo obchodovat je použito v jiných částech Bible. Poukazuje nám, jaké metody Satan dnes používá. V knize Leviticus 19. kapitole 16. verš čteme, nebudeš se chovat ve svém lidu jako utrhač. Tento verš popisuje pomluvače,
a někoho, kdo přináší falešné obvinění. Takhle Lucifer falešně obvinil Boha, že je despotický tyran. Za někoho, kdo by se staral jen o svou vlastní vznešenost a slávu, bez nějakého ocenění andělů, který mu sloužili. Přísloví 19.20 máme podobné slovo. Utrhač, kudy chodí, vynáší důvěrnosti. Nezáplétej se tedy s mluvkou, nebo tím, kdo lichotí. Tento verš dává úzce dohromady dvě slova, což je utrhačství a lichocení. Stejně tak jako Lucifer lichotil andělům, aby je přesvědčil k tomu, aby se k němu přidali. V Jeremiášovi 6. kapitole 28. verš a Ezechielovi 22. kapitole 9. verš je toto slovo přeloženo jako pomluvač. Někdo, kdo pomluvil Boží jméno. Prakticky to popisuje někoho, kdo chodil sem a tam a pomlouval Boží autoritu. Takže Bůh vyhnal Satana z nebe i s třetinou jeho andělů. A kde jsou teď? Další mylná představa je, že teď sídlí v pekle. Bible nám dává jasně najevo, že tam ještě není a že pořád působí tady na zemi. Satan je v současné době vládcem v oblasti ovzduší. No a teď máme dvě řecká slova pro vzduch nebo ovzduší. Jedno z těch slov je ether a to druhé air. Etherem se myslí vyšší atmosféra neboli vyšší ovzduší, ale air, vzduch, je nižší atmosféra, která je přilehlá k zemskému povrchu. A právě Satan působí ve vzduchu, kterým je AER, air, neboli nižší atmosféra. Prakticky je vládce říše autority sousedící s povrchem země. Efeským nám říká, že on je právě ten duch, který pracuje v synech neposlušnosti. Satan působí ve všech, kteří neposlouchají Boha, nebo mu jsou neposlušní. Máme jenom dvě možnosti tady v tom životě. Buď se můžeme ubírat k Božímu území, anebo k Satanovou území. Není žádná třetí možnost. Pokud jste se odevzdali Božímu představiteli Ježíši Kristu, tak máme právo být na Božím území, nebo v Božím království. Pokud jsme ale tady to odmítli, tak jsme potom v Satanovo království, protože se stáváme syny neposlušnosti. A Satan má právo nad všemi, kteří jsou ve spouře proti Bohu. On vládne nad povstalci. To nás přivádí na jeho vliv k lidským bytostem, protože pýcha byla kořenem Luciferovy spoury a Bůh na to reagoval tím, že vytvořil další stvoření. Učinil Adama, neboli muže, člověka, který byl vyroben z prachu země, ale v Boží obraz. Proto ty nejmenší, ale i ty největší možnosti byly zkombinovány právě tady v tom stvoření člověka. Lucifer, nyní přejmenovaný jako Satan, má hodně proti člověku z několika důvodů, ale zdůrazníme jen několik. Hlavní důvod je, že člověk představoval Boha v zbytku stvoření, protože byl učiněn v obraz Boží. Satan se nemohl dotknout samotného Boha, ale mohl vést válku proti jeho obrazu, jež je v člověku. Vyžívá se v ponižování, urážení a ničení tohoto obrazu a za tímto účelem pracuje neúnavně. Druhým důvodem bylo, že člověk byl předurčen přijmout Satanovo místo dominionu. A tak od okamžiku jeho stvoření Satan ho viděl jako soupeře, kterého potřeboval odstranit. Satan zapříčinil pád lidstva skrze stejnou motivaci, která způsobila jeho vlastní pád. Stejnou motivaci, kterou dal svým andělům, ti se pak stali jeho armádou démonů. Proces je popsán v knize Genesis 3. Ve formě hada Satan vstoupil do zahrady Eden, kde Bůh umístil Adama a Evu a pokoušel je k neposlušnosti a vzpouře. A tady máme záznam toho, co se stalo. Nejschytralejší ze vší polní zvěře, kterou Hospodin Bůh učinil, byl had. Řekl ženě, jakže Bůh vám zakázal jíst ze všech stromů v zahradě? Žena hadovi odvětila, plody ze stromů v zahradě jíst smíme, jen o plodech ze stromu, který je uprostřed zahrady, Bůh řekl, nejeste z něho, ani se ho nedotkněte, abyste nezemřeli. Had ženu ujišťoval, nikoli nepropadnete smrti. Bůh však ví, že v den, kdy z něho pojíte, otevřou se vám oči a budete jako Bůh znát dobré i zlé. Žena viděla, že je to strom s plody dobrými k jídlu, lákavý pro oči, strom slibující vševědoucnost. Vzala tedy z jeho plodů a jedla. Dala také svému muži, který byl s ní a on též jedl. Had jim slíbil rovnocennost s Bohem, ale všimněme si, jak jim to slíbil. Řekl, že božství může být dosaženo skrze poznání. A to je neuvěřitelně důležitý, že jsme si toho všimli. Ve skutečnosti to, co jim říkal, bylo, že jakmile budete mít poznání, už nebudete muset záviset na Bohu. Jakmile víte to, co ví on, tak mu budete rovni.
Prakticky jim slíbil, že můžou být něco víc než poddání svého Boha. Nabídl jim poznání, které mělo osvobodit z otrocké závislosti na svém stvořiteli. Nabídl jim, ať se stanou bohy oni samými. Tohleto lichocení a ponukání způsobilo pád člověka. To samé, co způsobilo pád satana, to samé, co způsobilo pád andělů, tak to také zapříčinilo pád samotného člověka. Z toho bychom si měli usoudit, že tato lež je prakticky velmi silná. Pomlouvání, útrhačství, kampaně a lobování vlastně funguje. Jak zjistíme, i dnes to přináší zkázu lidem. Taky bychom měli být schopni pochopit, že satan nemá žádné nové triky. A žádné vlastně nepotřebuje. Ty staré pořád fungují. Funguje proti těm, co neznají pravdu a nedokáží rozeznat lež. Ezechiel 28 nám také dává obrázek, jak satan působí. Důležité, abychom si tohleto označili, protože se tady k tomu budeme vracet. Ezechiel 28 je rozdělen do dvou částí. První část je o princi Týru a ta druhá je o králi Týru. Když se podíváme blíž, tak zjistíme, že princ Týru je lidská bytost. Je jasně napsáno, že se jedná o člověka, i když sám o sobě prohlašuje, že je Bohem. Naproti tomu na druhé straně, král Týru je očividně ne lidská bytost. V jeho popisu se dá jasně rozeznat, že se jedná o satana. Takže máme člověka, prince Týru a za ním ďábelského vládce nebo satana, krále Týru. Lidský vládce není víc než loutka. Ze zádu za nitky tahá někdo, kdo není vidět. Tato neviditelná osoba diktuje, co se bude dít. Když si tohleto uvědomíme, tak vlastně historie začíná nabírat na jiných obrátkách. Protože za každým lidským vládcem je nějaká spirituální bytost. Jak zjistíme, mnoho slavných i neslavných osobností zjistilo, odkud berou vlastně svoje pohnutky. A zjistíme, že v průběhu lidské historie bylo hodně taháno za tyto spirituální nitky. Jak nám Bible říká, nevedeme svůj boj proti lidským nepřátelům, ale proti mocnostem, silám a všemu, co ovládá tento věk tmy, proti nadzemským duchům zla. Jinými slovy, naše válka není proti princům Týru, lidskými bytostmi, ale proti králům Týru, démonickými vládci, jež je velmi mocné a dobře organizované duchovní království, které má vládce, podvládce a podpodvládce. Každý z těchto vládců se zodpovídá satanovi v určité oblasti. Satan si rozdělil svět na určitý místa a oblasti a používá právě tyto vládce k tomu, aby skrze nich působil. Nicméně vždy byly, jsou a budou silná lidská knížata v tomto světě, o kterých bychom měli vědět. Jsou to pouze loutky. Nicméně tyto loutky efektivně pracují ke svému záměru. V listu Janovi, 2. kapitola, 18. verš, nám je napsáno, že dítky, nastala poslední hodina a jak jste slyšeli, že přijde antikrist, tak se nyní vyskytlo mnoho antikristů. Podle toho víme, že nastala poslední hodina. Tohle je odkaz na okultisty, kteří ať už vědomě či ne, vsazují záměr satanovo zde na zemi. Podíváme se na ně o trochu později, ale. A o co se nakonec satan vlastně snaží? Jednoduše, snaží se pomalu, ale jistě získat svět pod svoji vládu. V proroctví o konci světa se to dá vidět docela jasně, kde se píše, že těsně před koncem časů bude čas, kdy satan bude mít dočasný úspěch, kde bude celý svět pod jeho kouzlem. Bude působit skrze člověka známého jako antikrist, který bude mít od satana moc. Satan přesvědčí většinu světa, aby uctívali právě tohoto antikrista. Tímto budou vlastně uctívat satana samotného. Stejně tak jako uctívání Ježíše Krista je uctívání Boha Otce. Ale proč satan chce, aby ho celý svět uctíval? A jsme zase u toho, protože chce rovnocenost s Bohem. Uctívání je aktivita nebo činnost, která patří pouze a jenom Bohu. Když se satanovi podaří obdržet uctívání od lidského pokolení, tak je to jako kdyby se jeho sen stal skutečností. A tím si klade nárok na rovnost s Bohem. Když si uvědomíme, jaký souboj tyto dvě království mezi sebou vedou, tak vidíme, že hlavní satanovo ambice je být uctíván. A my bychom si měli uvědomit, že to, co uctíváme, má nad námi sílu a moc. Tak a teď, když víme, kdo je vlastně náš nepřítel, tak se musíme přesunout na začátek, kde to vše začalo, zahrady 1.